Ahoj, přátelé a kamarádi. Je sobota v podvečer, no a já se vracím z Rožnovsko-Vsetínského tobogánu a na cestách panuje klid a mír. A tak potkávám jen další vracející se motorkáře a na cestě je jenom sem tam nějaké auto. Protože při návratech, chtě nechtě, vždycky nakonec musíte jet stejnou cestou, abyste se dostali ke své garáži. No, tak já jsem zamířil přes Bečvy a sjedu si od Bíle směrem na Ostravici pro změnu zase nějaké ty rychlejší zatáčky. Jízda přes Bečvy, to je strašná nuda. Rovinka, 50, 70 a za chvíli už ani vlastně nevíte, kolik kde máte jet. No a tak zdravení protijedoucích kamarádů je jediným takovým zpestřením, no ale pár výhledů do krajiny se tu taky naskytne. Tak a opustil jsem konečně Horní Bečvu. No a konečně budu moci vzít trošičku za heft a za chvíli budu odbočovat směrem na Bílou. A hele, kaplička. Vždycky si říkám, že bych se tady měl zastavit a zajít se podívat. Nicméně, když člověk jede, tak prostě jede. A vzpomene si na to, až to mine. Asi to bude tím, že i tady se dá jet poněkud svížněji. No a to samozřejmě jen do té doby, než dojedete nějaké SUV. Nemohl by mi někdo vysvětlit, proč řidiči SUVček pravděpodobně s automatem mají potřebu šlapat na brzdový pedál, i pokud jedou na rovině? No, asi to dělají proto, aby mi vypálili oči. A to mě prostě nebaví. Takže s tím budu muset něco udělat. A udělat s tím můžete jenom dvě věci. Buď to hodně zpomalit a nechat ho odjet. No, anebo tohle. Problém vyřešen. A já se opět můžu kochat krásným okolím. Jsou místa, které můžete projet třeba i tisíckrát a nikdy se vám neomrzí. No a jsou místa, která prostě musíte přetrpět. A hodný pan řidič nechal mi před sebou místo. Já většinou tohle nedělám, jen na těch stavebních semaforech. Překážet mu nebudu, přece jen na té mé retro enduro javě přeskáču tady ty vybrusy mnohem rychleji, než by to byl schopný udělat s autem. A zase se musím trošku vrátit k těm SUVčkům. Všimli jste si, že když jsou na silnici nějaké kotáry, tak řidiči SUV přesto projíždějí nejpomaleji. No, ty radoby terénní auta je prostě třeba šetřit. Já mám však před sebou pár rychlých zatáček směrem od Bíle na Hamry. No a provoz žádný,
Takže prostě paráda. Hamrech jsem nakoukl do takové boční uličky a krom toho, že je to pěkný pohled na ty kopce, mě zaujalo tohle auto. A víte proč? Všiml jsem si, že má nálepku Kumbalkan 2023, což je taková, no dá se říct, soutěž o Balkánu. A jsou z toho docela pěkné videa. Už se na ně těším, až se na ně podívám za zimních dlouhých večerů. Možná, že jste si všimli toho lancuchu, který mi tady vlaje před motorkou a říkáte si, co to ksakruje, tak to je napájecí kabel na kameru. Nejspíše budu muset do kufru přihodit nějakou izolačku a snad po připevnění k drtice, kterou kamera umí vymazat, dokáže vymaznout i ten kabel. A cože jsem to říkal o tom klidu a míru na cestách? No, tak tohle je výjimka potvrzující pravidlo. Kluci prostě jedou pivu. Za to já koleno na javě určitě zkoušet nebudu. Stačí mi to tempo. Prostě tak akorát. Jedu si tak, no, něco málo nad limitem. A ani jsem neměl potřebu tohle auto předjíždět. Jenže když mě tak pěkně pouští, pěkně zajel ke kraji, tak co už. Musím to ocenit tím, že ho opravdu předjedu. Přece jen, v zrcátkách se nedá poznat, jaký ty motorky za váma jede a jestli vůbec má páru na to vás předjet. Když tu tak stojím u semaforu, na Ostravici u Pily, tak se rozhodnu, že je třeba trošinku protřepat i ty tlumiče, aby nezatuhly. Takže se vydávám takovou lesní cestou s kratkou. No a tady máme poslední zdravení a hned na to cyklisté vymyslí, že na mostě je nejlepší zastavit, pokecat a domluvit se co dál mezi dvěma zatáčkami. Je to moc fajn. Ale pojďme tedy dát nějakou tu práci těm tlumičům. Dnes jsem si užil tobogán při takové lehce pomalejší jízdě. Nic se tam nedá, hlavně protože to nemám na jedno. Projel jsem si rychle zatáčky od Bílé na Ostravici. No, tam ten asfalt je fajn, provoz nebyl. Tak ještě taková lehká enduro vložka. Ta přece nemůže už chodit. Samozřejmě, žádné velké drama to není. Je to taková rozbitá lesní cesta. Takže tak dvojka, trojka, maximálně 60. Jsem tam trochu štěrku, trochu mechu prostřed cesty. No ale přece jen na závěr je to velice příjemné zpestření. A nikde žádní cyklisti
žádní turisti. No dneska se ta jízda prostě vyvedla. A hele, pasou si se steak. No, většinou se mi to nestává, ale dneska mi docela vyhládlo. A na závěr tady máme takové malé překvapení. Tyhle olejové skvrny na motorce opravdu potkávat nechci. Protože nejde jenom o ekologii, ale taky o to, že stačí ještě trošku vody. No a ta emulze, ta potom může být docela velký průšvih. No a to už bude pomalu konec mé cesty. Kravička tam mě inspirovala k tomu, že rozpálím grill. Něco tam pěkně na něj přihodím, otevřu si Radegast a za dnešním dnem udělám poslední příjemnou tečku. No a proto se mějte všichni krásně. Užívejte života a příště. Ahoj.